Dnešního závodu je na trati, takže všichni zvedneme ruce a pořádně mu zafandíme. Daneček! Pojď, pojď, chlapáku! Jedem! Hlavní věc. Výborně! Pojď! Jedem, jedem! To jsme neviděli. Hledáme se a jedeme dál. Vykrojil další oblouk. Zadne! Zvedej se! Jo, pěkně zamávej svému početnému publiku. Jede na jistotu. Má vypočítáno, jaký čas mu stačí, aby v podobém žebříčku zvítězil. Magdička, další závodnice. Jsme na ní velice...